Dobrý den, vítejte u vysílání 34. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. V pondělí 23. srpna proběhlo zasedání Rady města Hlinska. Mimo jiné se na ní schvalovala výběrová řízení. Více už se starostou města Miroslavem Krčilem. V pondělí 23. srpna proběhlo zasedání Rady města Hlinska. Schvalovali jste některá výběrová řízení? Kromě jiných bodů, které jsme projednali, tak jsme projednali také a schválili výsledky výběrového řízení na rekonstrukci budovy C městského úřadu zde na Poděbradově náměstí. Vybrali jsme dodavatele. Součástí této rekonstrukce bude jednak zateplení budovy, rekonstrukce střechy a renovace podkroví, tak abychom ho mohli využívat pro potřeby městského úřadu. Na tuto akci jsme získali dotaci, takže budeme tuto akci v příštím roce realizovat. Jak vysokou dotaci jste dostali a kolik bude celá akce stát? Celkově bude stát tahle ta akce téměř 4 miliony korun, konkrétně 3 miliony 860 tisíc. My jsme získali z Fondu životního prostředí prostředky na zateplení, což bude částka 40% nákladů, které budou spojeny se snížením právě energetické náročnosti této budovy. Zmiňoval jste se i o osvětlení v muzeu. Ano, jedním z bodů, které rada v pondělí na svém zasedání projednala, tak bylo schválení smlouvy s Pardubickým krajem, která se týká poskytnutí dotace na doplnění osvětlovacího systému v našem muzeu. Celkové náklady jsou 80 tisíc, my jsme od kraje získali částku 35 tisíc korun, takže v tuto chvíli už budeme moci realizovat. Městský hřbitov v Hlinsku prošel v uplynulých letech mnoha úpravami. V současné době probíhá stavba druhé části kolumbária napravo od kostela. V posledních letech město Hlinsko provedlo spoustu rekonstrukcí na městském hřbitově. Co je na řadě teď? No tak ta základní rekonstrukce, ta většinová, už byla provedena v minulých letech. To si myslím, že náš hřbitov tímhletím získal velmi. My ovšem pokračujeme dál. Ten projekt počítal s tím, že bude nejenom 80-místné kolumbárium, tak jak bylo vybudováno v rámci té velké rekonstrukce, ale projekt počítá i s tím, že tam bude druhá část dalších 80 míst v kolumbáriu pro uložení schránek. My jsme se vzhledem k zájmu, který ze strany občanů registrujeme, rozhodli, že letos právě tuto druhou část dobudujeme. V tuto chvíli práce už začaly, jsou hotové základy pod kolumbárium a nyní odborní pracovníci, kameníci začínají pracovat na samotné stavbě té části kolumbária, těch schránek. Celkové náklady se budou pohybovat zhruba na částce 700 tisíc korun. V úterý 17. srpna navštívila Hlinsko ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Spolu s poslancem Janem Chvojkou, místostarostou Hlinska Zdenkem Ajzem a Alenou Šírovou, předsedkyní regionální rady Českomoravské konfederace odborových svazů Pardubického kraje, jednali nejprve na radnici a poté se přesunuli do areálu bývalé ETY. V úterý minulý týden proběhla na radnici schůzka s vámi, paní Maláčovou, panem Chvojkou a paní Šírovou. O čem jste debatovali? No tak jejich pozvání bylo už další čas, protože víte, že paní ministryně už tady jednou byla. Byli jsme s ní tehdy v domově důchodců na Drachtinách, který se trošku zaměřil na sociální věci. A teď její plánovaná schůzka byla na radnici, kde se chtěla spíš pozeptat, aby viděla hodně věcí v Hlinsku, jak se nám tady žije, jak tady vypadá a co máme do budoucna dělat, aby byli občané spokojení. Takže vlastně schůzka se uskutečnila tady na radnici s tím, že já jsem byl rád, že jsme jim mohli seznámit, jak tady chodí v Hlinsku, jak to vypadá. Město není veliké, 10 000 obyvatel, ale chtěl jsem jim ukázat, že tady máme co nabídnout,
jak domácím, tak vlastně i třeba turistům. Byl jsem rád v tom, že ona pochopila určitě, že se nám jedná o komplexní zajištění služeb v Hlinsku. To znamená, že se snažíme o to, aby tady nám mladí lidi neutíkali z Hlinska, takže se snažíme, aby měli kde bydlet, měli pozemky, mohli stavět, mohli mít nové byty. To je vlastně základ, aby ty lidi zůstali tady u nás. A na to se musí navázat vždycky nějaká nástavba. My víme, že máme dobré školství, máme tady jak mateřské školy, tak základní školství dobrý, ale snažíme se, aby mimo gymnázia tady bylo i učňovka, která na ty léta chyběla. Takže teď se pracuje na tom, aby to učňovské školství se tady rozběhlo a mohli jsme mít dobrý pocit z toho, že nám mladí lidi nemusí jenom utíkat do jiných měst. A když je tady budeme mít, nebo se tady vyučí se tady, tak aby nám neodcházeli nikam a měli tady rodiny, tak další krok vlastně pro každou je ten, aby jsme jim nabídli nějakou dobrou občanskou vybavenost. A myslím si, že to Hlinsko se má čím pochlubit, protože, jak už to jednou řekl, myslím, hejtman Pardubického kraje Martin Netolický, že jsme možná jedno z mála měst v Pardubickém kraji o této velikosti, který vlastně má všechno. Když si to vezmete z minulosti, tak tady byl tady zimní stadion, jeden z prvních, plavecký bazén, tady slouží už přes 20 let a dneska se navazuje na to, je tady multifunkční centrum, udělal se biotop v nedávné době, takže koupání tady je taky a ty občané mají vlastně kam jít. Nemusí jezdit do Chrudimě nebo do Žďáru a dá se říct, že si tady vždycky najdou nějaké místo, kde by se mohli ve svém volném čase uplatnit. To je ten zájem nás, aby ty lidé nám neutíkali, aby tady zůstali, aby byli spokojení a i ty jejich děti, aby měli opravdu tady vyžití, jak má být. Před chvilkou jste tady s paní Maláčovou a s dalšími diskutovala se zaměstnanci. Jak je to vlastně s agenturami práce v Hlinsku? Zaměstnanci mají obavu a mohla bych říct i oprávněnou obavu, že jejich pracovní místa právě budou nahrazovány zaměstnanci agentur. Už k tomu i v několika případech docházelo a teďka, když je automobilový průmysl poměrně v nedostatku dílů na výrobu, tak zaměstnanci se obávají, že o svoje pracovní místa přijdou. Jak to zatím vypadá tady v tomto areálu? Megatech má zhruba 250 zaměstnanců, což je informace dohledatelná na portále Justice a firma Bakr, ta se bude rozrůstat a v současné chvíli má téměř 300 zaměstnanců. A kolik jich je ze zahraničí? Ze zahraničí se domnívám, že firma Megatech má asi 80 kmenových zaměstnanců zahraničních a firma Becker začíná s agenturami, ale je to zatím do desíti lidí. Ale máme obavu, aby se český občan nebyl jaksi vyřazen z toho pracovního náboru a nebyl nahrazován nějakými agenturními zaměstnanci. Je to prostě obchod s chudobou, kterýmu my chceme zabránit. Chtěla byste k tomu něco dodat? Já s tím naprosto souhlasím. Já jsem se snažila, spousta věcí se nám už podařila legislativně změnit, stále to není málo a musíme pokračovat, ale ten odpor ve sněmovně mezi poslanci, zejména z ODS a podobných stran, ale oni jsou to v podstatě i firmy, některé politické strany, tak je obrovský, ale když se nedáme, budeme bojovat, tak se nám to podaří. Protože skutečně jako agentury práce jsou velký problém. Těch poctivých je velmi málo v České republice a skutečně je to nekalá soutěž, která k tomu, že se nám pak hůře vede všem. Paní Maláčová, chtěla bych se vás zeptat na dojmy z Hlinska, co se sem přijela řešit? Tak já jsem přijela podpořit naší lídrni v Pardubickém kraji za sociální demokracii Alenku Šírovou, protože vím, že se velmi dobře stará o zaměstnance v místních firmách. Myslím si, že činnost odboru je extrémně důležitá a Alenka má výbornou pověst. Pro mě je ochrana zaměstnanců a ochrana práce, kvalitní práce jako takové, strašně důležité téma. Víte, že jsem se za poslední 3 roky zasadila o to, aby se lidem skutečně dobře pracovalo, aby ti, co poctivě pracují, tak aby
měli spokojnější nebo slušnější život. Jsem velmi ráda, že se nám podařilo zrušit karenční dobu, to znamená, když jsou lidé nemocní, tak mají první tři dny nemocenské proplácené. Za těch posledních několik málo let sociální demokracie zdvojnásobila minimální mzdu. Během celé doby koronakrize jsme se snažili ochránit pracovní místa a podařilo se nám ochránit víc než milion pracovních míst přes program Antivirus. Ale to všechno nestačí a je potřeba v tom pokračovat. Já bych chtěla, aby se nám podařilo přes změnu zákona zrušit agentury práce, protože si myslím, že je velmi nespravedlivé, aby byli propouštěni kmenoví zaměstnanci a místo toho byli v podstatě najímáni lidé, kteří nemají žádná práva a díky tomu těm kmenovým zaměstnancům konkurovali. To znamená, to jsou všechno témata, která jsme tady řešili. Já pevně doufám, že ta dobrá práce, kterou jsme za posledních několik let udělali, tak bude pokračovat a ten život lidí se ještě zlepší. Překvapily vás dnes nějaké otázky? Ne, to jsou všechno problémy, které znám. Já hodně jezdím do regionu, hodně se bavím s lidmi. Já nemám ráda takové ty oficiální návštěvy, kde se člověk nic nedozví, kde potkává jenom třeba management firem, ale snažím se dostat co nejvíc k lidem a všechny ty problémy znám. Kdyby to bylo v mojí moci, kdyby to bylo v mojí síle, tak všechny ty věci už jsou dávno změněné. To je důležité říct. Pane Chvojko, jste původem Hliničák, jaké dojmy máte z dnešních setkání? Tak já jsem, jak jste řekla, sama rodákem hlineckým, jezdím sem stále velmi často, mám tady maminku, babičku a další příbuzné, takže se o Hlinsko zajímám. Konec konců jako poslanec jsem několikrát naštívil Hlinsko z ministry. Dnes jsem dělal doprovod spolu s paní Šírovou, ministryní práce sociálních věcí Janě Maláčové. Začali jsme na radnici, kde jsme se potkali s místostarostou Zdeňkem Majzem. Probrali jsme to, jak se Hlinsku daří, jestli můžeme jako já jako poslanec a paní ministryně jako členka vlády v Hlinsku něčemu pomoct. Já jsem zhodnotil to, že Hlinsko je fungující město, že je udržováno velmi dobře, takže paní ministryně odjíždí s dobrými pocity z návštěvy radnice a Hlinska jako takového. A nyní jsme navštívili odbory, problémy jsme o tom, jaké jsou tady pracovní podmínky, jestli se tady dodržují pracovní standardy, zákoník práce. Ta debata byla taky bohatá, bylo to zejména o paní ministryni, protože jak jsem říkal, já se považuji ne za hosta, ale za skoro zdejšího. Byla spousta dotazů na paní ministryni, bavili jsme se o důchodovém systému, o fungování inspekcí práce, o kontrolách zaměstnavatelů. Takže jsem rád, že jsme tady byli a určitě se budeme snažit co nejdříve zase přijet. Česká hasičská jednota, Hasičský sbor Hlinsko vás srdečně zve na memoriál Michala Denka, který se uskuteční v sobotu 4. září od 9 hodin na tréninkovém fotbalovém hřišti v Olšinkách. A co vás tam bude čekat? Soutěž v požárním útoku, široké hadice, nástřikové terče, travnatý povrch. Soutěž není pro tento rok zařazena do ligy okresu Chrudim v požárním útoku, přesto si ji mohou jak soutěžní družstva, tak i diváci náležitě užít. A nebude chybět ani komentář a hudební doprovod. V 9 hodin proběhne nástup soutěžících družstev a v 9:30 začnou požární útoky. Není nutno se předem přihlašovat, organizátoři však budou rádi za předběžné nahlášení účasti soutěžících. Rezervace míst již běží, můžete se přihlásit i v den konání, a to nejpozději do 9 hodin. Podrobné informace pro soutěžící naleznete na Facebooku Události Memoriál Michala Denka v požárním útoku 2021 nebo na telefonním čísle 604 432 899 Michal Pospíšil, na e-mailu michal36@seznam.cz nebo u členů družstva České hasičské jednoty Hlinsko. V neděli 22. srpna čekalo děti v zahradě Domu dětí a mládeže Hlinsko pestré odpoledne plné soutěží o sladké odměny. Soutěže se odehrávaly od 14 hodin v zahradě za Domem dětí a mládeže. Co během nich děti čekalo? Třeba zdolání žebříku, který ležel v trávě, ti nejlepšího dokázali přeskákat dokonce po jedné noze. Na dalším stanovišti si kluci a holčičky vyzkoušeli slalom mezi kužely s plastovým vajíčkem na lžičce, kličkovali úplně malé děti a s pingpongovým míčkem na pálce zkoušeli slalom ty nejzdatnější. K soutěžím se z reproduktorů ozývaly veselé písničky, počasí naštěstí přálo a dětské odpoledne přilákalo téměř 180 soutěžících. Na kartičkách měli potvrzení o splnění úkolů a po absolvování všech soutěží je čekala sladká odměna. Skákání v pytli bylo pro mnohé hračkou. Jen těm nejmenším chvilku trvalo, než se jim do něho podařilo nasoukat. Naštěstí tu byly šikovné ruce rodičů a prarodičů, kteří klukům a holčičkám s nelehkým úkolem pomohli. V zahradě si soutěžící vyzkoušeli i házení kroužků na cíl a navlékání dřevěných kostek na háček, který měli děti zavěšený na provázku přivázaném k čelence kolem hlavy. Náročná se zdála chůze na chůdách a zábavný byl kroket.
V zahradě bylo prostě živo a kdo už měl zvládnuté soutěže, navštívil koncert kapely Pískomil se vrací, který se konal od 15 hodin v divadelním sále multifunkčního centra. Po celou dobu měli návštěvníci dětského odpoledne možnost občerstvit se v kavárně multifunkčního centra. Pořadatelé z Městského kulturního klubu Hlinečan i z Domu dětí a mládeže byli nadšeni hojnou účastí, dětským smíchem a radostí. Sdružení přátel dobré hudby Hlinsko pořádalo o víkendu v pátek 13. a v sobotu 14. srpna již 21. ročník festivalu Hlinecký folkový špekáček. Lesní areál byl otevřen v pátek od 18. a v sobotu od 13. hodin. Oba dva dny po hlavním programu večer pokračoval volně u kytar, což uvítali nejen pořadatelé, ale i návštěvníci. Pro něž je hezký den, den prožitý se spoustou stejně naladěných kamarádů a s písničkami, které vás přenesou kamkoliv, třeba do zasněžených hor i prosluněných plání slavnostní. Opět se tu objevila pestrá škála interpretů a oba večery stály za to. V pátek zahráli Nezmaři, Jan Řepka a Tony Joch a Přátelé. V sobotu se na pódiu objevili Pavlína Jíšová a Baba Band, Neřeš a Žamboši, Pavel Dobeš a Tomáš Kotrba, Devítka, Poutníci a Přístav. Letošní špekáček se vydařil, perfektní zázemí s více než 500 zastřešenými místy k sezení ještě doplnil velkoplošný stan o rozměre 6x12 metrů, navíc s barem a výčepem, který nabídl další možnost úkrytu. Pohodová atmosféra i výběr interpretů potěšili každého z příznivců tohoto hudebního žánru. Cílem sdružení přátel dobré hudby Hlinsko je pořádat hudební akce různorodého zaměření pro veřejnost, z nichž nejdůležitější je právě festival Hlinecký folkový špekáček. V roce 2002 ho začalo pořádat místní středisko Junáka, které ho dokázalo udržet první tři ročníky. A aby bylo možné dále pokračovat začínající tradici v našem městě, rozhodlo se jádro předchozího organizačního týmu založit novou nevýdělečnou organizaci. Činností spolku by tak chtělo doplnit hudební scénu zmiňovaného žánru v našem okolí. Rádi mezi sebe přizvou všechny, které by tento nápad zaujal. Zaregistrovat se můžete na každé akci pořádané sdružením přátel dobré hudby Hlinsko. V sobotu 21. srpna se v prostorách Městského muzea a galerie Hlinsko konala komentovaná prohlídka obrazů 62. ročníku výtvarného Hlinecka, letos na téma Přes práh světa divů, pohádkové náměty v českém umění v letech 1890 až 1950. Komentovaná prohlídka je ve velkých galerijních institucích a u velkých výstav v dnešní době standardem. Již po několik let komentovanou prohlídku pořádá také Hlinecké městské muzeum a galerie, především u příležitosti výstavy Výtvarné Hlinecko. Tak tomu bylo i tuto sobotu 21. srpna od 14 hodin, kdy za odborným výkladem do galerie dorazila celá řada návštěvníků. Kurátorka výstavy Šárka Leubnerová letos zvolila téma Přes práh světa divů, pohádkové náměty v českém umění v rozmezí let 1890 až 1950. Podrobněji s tímto poměrně širokým časovým úsekem a promítnutím pohádek do výtvarného umění té doby seznámila přítomné paní kurátorka během poutavého téměř hodinového vyprávění o vodnících, čertech, princích, ale i malířích jako Jaroslav Panuška, Josef Lada, Jan Preisler, Artuš Scheiner, Hanuš Schweiger a dalších. Necelé 30 návštěvníků postupně s paní Leubnerovou prošli všemi sály prvního patra Hlinecké galerie a seznámili se s vystavěnými díly. Mnozí pak nabité vědomosti stvrdili koupí katalogu, ve kterém je dané pohádkové téma komplexně shrnuté. Letošní bohatý doprovodný program k 62. ročníku výstavy Výtvarné Hlinecko komentovanou prohlídkou ještě nekončí. Na měsíc září se připravuje závěrečné pohádkové čtení na galerijní půdě. Uskuteční se v sobotu 11. září opět mezi 19. a 22. hodinou. Sbor dobrovolných hasičů Studnice oslavil v sobotu 14. srpna 120. výročí založení. Významný den začal příjezdem spřátelených sborů k hasičské zbrojnici v horní části obce, řazením sborů a ve 13 hodin se za doprovodu hudby rodinné kapely Zavřelovy vydal slavnostní průvod obcí. Hasiči byli oděni ve stejnokrojích, nesli historické a čestné prapory a ve studnicích vládla slavnostní atmosféra. Účast přislíbili hasiči z Hlinska, Chlumu, Třevíkova, Trhové Kamenice, Vítanova, Vortové i další sbory z okolí. Průvod se zastavil poblíž bývalé školy u pomníku vojáků padlých v první světové válce, kde byly položeny květiny.
Právě v letech 1916 až 1918 byla z důvodu války činnost sboru přerušena odchodem jeho členů na vojnu, nevrátili se tři členové. Po pětní zastávce u pomníku hasiči pochodovali obcí ke kapli svaté Zdislavy, kde pan farář sborům požehnal a ty pak pokračovali na letní parket. Následovali proslovy starosty obce Ondřeje Dopity, místostarosty Pavla Janáčka a starosty města Hlinska a radního Pardubického kraje Miroslava Krčila. 120 let trvání zdejšího sboru připomněl Ondřej Dopita prvním zápisem v pamětní knize z roku 1901, kdy se 31. března konala první ustavující schůze. Studničtí hasiči se účastnili cvičení, pomáhali při zásazích v okolních obcích i ve studnicích. V roce 1911 bylo postaveno obecním nákladem hasičské skladiště, kde byla uschována i ruční stříkačka. V roce 1936 obec zakoupila první stříkačku motorovou. V období mezi světovými válkami sbor pořádal cvičení, zasahoval u 22 požárů, pořádal kulturní akce. Za druhé světové války museli mít hasiči z nařízení okresního úřadu 33 členů držet hlídky. V roce 1945 při ústupu německé armády pomáhali při odklízení munice. V 50. letech vznikl Československý svaz požární ochrany, jeho členem byli studničtí až do roku 1990. V roce 1975 studnice dostali novou požární stříkačku a sbor se přestěhoval do nových prostor v kulturním domě, kde sídlí dodnes. Po roce 1990 se studničtí hasiči stali plnohodnotnými členy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Sbor má 50 členů a v současné době spravuje motorovou stříkačku PS-12 a PS-2,1. V roce 2014 bylo pořízeno nové vozidlo Opel Mova Nord Kombi. Do výzbroje patří plovoucí čerpadlo, motorová pila a kompletní výjezdové obleky. V roce 2017 došlo k rekonstrukci a rozšíření hasičské zbrojnice a hasiči se starají i o areál letního parketu. Loni sbor rozvážel dezinfekce a ochranné pomůcky v souvislosti s pandemií COVID-19. Pravidelně zasahuje u požáru, poslední výjezd byl 8. července, a to odklízení stromů. Členové sboru zajišťují bohatý kulturní život obce, schází se při tradičním plese, čarodějnicích, soutěžích v memoriálu Tomáše Vařečky a noční soutěže, zabíjačkových hodech, letních zábavách. Největší akcí v roce je pořádání staročeského masopustu. Účastní se zhruba 40 závodů ročně s umístěním v první polovině startovních listin, jezdí Pernštejnskou ligu, Žďárskou ligu i OK ligu, v ní před 2 lety družstvo skončilo jako první vícemistr. Za veškerou práci byl sbor již několikrát oceněn. Jménem sboru dobrovolných hasičů studnice poděkoval Ondřej Dopita všem členům a příznivcům za jejich dosavadní práci, za účast na slavnostním dni a popřál všem do budoucna hodně zdraví i úspěchy v další náročné práci. Následoval program na letním parketě, kde probíhaly ukázky současné i historické hasičské techniky, byl pozván kolektiv mladých hasičů SDH Svratov, aby předvedl svoje umění v královské sportovní disciplíně. Proběhl bezchybný zásah hasičů z Hlinska při záchraně řidiče z hořícího auta, vyproštění osoby i bleskové uhašení. Následovaly soutěže v hodu Minimaxem a přitahování o hadici a celý parket ožil hasičskými dovednostmi. Po celý den hrála k tanci a poslechu rodinná kapela Zavřelova a nechybělo ani výborné občerstvení. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, naviděno u příštího vysílání.